Aha. Počkej, sečel. Má jenom jedno místo? Co? Počkej, kam se to zmizelo? Ne! Nekecej! Já Co? jsem ocas! Co jsi udělal? Víš, proč se to jmenuje Void? Ne! Jo! Ne! Jo! Už vidím ten baťužek! Ty jsi se... Zdravím všechny dino šílence, mé jméno je Houbičkář a já vás vidím u dalšího videa z Dinocraftu, tady s Hadrem. Panda Hadr, jasný. Jsme zrovna na našich velkých dracích, lomeno vyvernech, které už jsou docela sakr velký, jakože, to si budem. Jsou fakt velký, jo. Sakr. Stoupnu, jo, je to fakt velký dragon. Jinak máme samozřejmě už i velký tady triceratopsy. Jsou taky dost velcí. A poslouchají, poslouchají, že jo? No jasně, na slovo. Na slovo, poslouchej, tenhle ten zrovna spí. Tady ten taky spí, tady ten nespí. Ten je chillej, ten furt nespí. Oni se bojí těch draků asi, kámo. Já... Jo, asi jo, tady na mě řve, ne, chudák. ono svítá, vole, ono svítá. Aha, ono svítá, tak to jo. Každopádně Hadr mi slíbil, že dneska půjdeme, jo. Že dneska půjdeme do Twilightu se podívat. Na což se hrozně těším, protože já jsem do Twilightu chtěl vždycky jít, zkusit. Najít něco dobrýho. Každopádně Ale než... udělej mi prosím tě tu knížku o těch dinosaurech, já jsem ji ztratil. Tak si vem mojí, kde seš. Brachiosauru. Brachio? No. Jo, počkej, Brachiosauru. Úplně druhou stranu. Ne, počkej, my máme Brachiosaury. A Stegosaura. What? Kde? Za mým barákem. Aha, už tam jdu. Aha, tady bojuje Pigman proti Sněhulákovi. A barákem udělal baráček a je... A strašně mi to sere, nejenom jak je to postavený, ale prostě mi to sere. Jo, jak to tady vůbec je, že jo. No, já jsem to čekal, že to, se to stane. Každopádně jo, máme teda více už dinosaurů. Máme tady Brachiosaura, Stegosaura, o kterých jsem vůbec nevěděl. A tamhle vzadu tak máme, jak se jmenují ty dva? U té vody, v té vodě. Mosasaurus a... Pak je tam ještě jeden, to už nevím. Jo, a kam jsi se šel? Pojď sem. Nějaký killer se tady... Killer? Jo. Jo, tak to vím přesně, kdo to je. OK, kde seš? Já ti dám tu knížku. Jsem u něj doma a koukám, co to tady je za hrůzy. Aha. Jo, tamhle už tě vidím. Strašně mi irituje, že se nastěhoval takhle za náma. Kome here. Here. Na. Dík, já chci zkontrolovat dinosaur. Dobře. Já se nemůžu najít, když je tady má ten claim. Ty kokos, to je špatný. OK, každopádně já si dneska jdu udělat nějaký baťušky, protože potřebujeme baťušky přece jenom. Já jsem pořád v jeho claimu. Jak má sakra velký ten claim tady to, hej? A hnedka vedle prostě našeho, to je nehorázně na prd. Jo, zapomněl jsem ještě jednu věc, já jsem dělal nový claim a ty k němu nemáš přístup, jak jsou ty dinosauři, už máš. Aha, tak jo, díky. Dobrá, děkuji. 6 už, Brachiosauri, Stegosaurus je na pátý. Takže já se teďka udělat, tady máme nový baťušky, který se nemenují backpacky, ale setčely. A já jsem si chtěl udělat void setčely. Takže vlastně dáme leader, těch mám dost. Moment, já budu tam chtít ale dávat víc těch. Já si dělám tak 3. Paťušky, takže jeden. Ty si tam udělej mi taky nějaký. Druhý. Třetí. Tak a mě by zajímalo, jestli jdou nějak obarvit. A ten druhý to jsou plesiosauři. Aha. Počkej, sečel. Má jenom jedno místo? Co? Počkej, kam se to zmizelo? Ne! Nekecej! Já jsem ocas! Co jsi udělal? Víš, proč se to jmenuje Void?
Ne. Jo. Ne. Jo. Už vidím ten baťužek. Ty jsi se... Já jsem tam hodil všechny kůže, co jsem měl. A ono to prostě zmizelo. A já říkám, co to je za kravinu? Jo, yeah, výborně. To ti to ale netanklo třeba jako já. No nevím. Netanklo vůbec, ty vole. Vůbec mi to netanklo. Si s tím by se strašně dobře trolilo, já dostal dám. Jak se dělá ten basic? Jo, aha, tam to potřebuji taky lídr. Tak si neuděláme čestky, teda baťušky, no. To je výborný. Tak víš co, tak já rovnou ty ostatní dám do toho taky vojdu. Tak, a ten jeden si někam schovám, ty vole. Ježiši Kriste, mě to vůbec mi to, ty vole, nenapadlo, že by se to mohlo stát takhle, ty jo. No, takový přenosnej, ty vole, to, no. Ty vole, zombíku. Neštvi mi. Budeš pod kytičky, hajzle. Tak. Vůbec, ty jo, vůbec mě to nějak, tyjo, já jsem debil normálně, No a tím pádem já nemám lídr žádný. No to je výborný. Máme to je krávy. Výborný, máš nějaký lídr? Ne, ale mám krávy. Nemáš krávy? Teď tady jich je těch kráv. Říkám ne, ale mám krávy. Jo, ne, ale máš krávy, tak já očkej, tak já si zabiju pár kráv. Tak. Promiňte kravičky. Tak. Jinak ono je dobrý, že tady je jedna věc. Já vám ji ukážu. To jsem vlastně teďka, teda ukazoval jsem ji teďka právě, že. Ono je to tady ty, co mám v baráku. Tady ty, na to věšení, tady ty věci. Protože když tam dáme maso, jakýkoliv prostě nějaký maso, nevypečený, nebo musí být vypečený, já teďka nevím. Tohá, já teďka nevím, jestli musí být vypečený nebo ne. A co? Jo, musí být vypečený to maso. Protože když na to dáme maso vypečený, tak se z toho udělá kůže. Když je nevypečený, tak se z toho udělá takovejhle nějaký jerky. Mouton jerky prostě. Já vím, co budu to žeru. To my nechceme právě, že já chci z toho udělat kůži. Takže já to vypálím. Já se spadnu k mososaurům. Už zas? Tentokrát po mně nešel. Škoda. Škoda. Takže počkej, my chceme teda vypálit maso. Máme tady ještě vůbec nějaký maso? Nevypaluj maso kvůli kůžím. Proč? Protože to mám, ty vole, pro dinosaury. No jasný, ale já potřebuju maso, jakoby potřebuju kůže. Kvůli pitomým baťům to radši vole zap ty vole nějaký ty krávy a prostě postupně šetří. Teď jsem teďka zabil krávy. No, tak neplýtvej ty vole maso. Tak počkej, wool a tin ingot teda. Moment, tin, tady. A... no. A kde je? Skeleton mě hodil přímo k mososaurovi, který je tý. Ne, už tak! Už je kousnu zase? Oni ti tam koušou, viď? Jsi nějaký dobrý, ty asi. Asi si taky dám trošku. Používám jako párátko, jsem dřevo. Jo no. Nemáme tu nějaký maso? Počkej. Ne. Ty jsi zabíjel krávy? Ne. Nech to bejt! Moje, ne! Ty vole, jdi do hajzlu! Jdi do hajzlu, ti říkám. Ty kvůli kůži necháš hladové dinosaury? Ano, dej sem to jídlo. Dej sem to jídlo. Podívej se do inventáře, možná potom pochopíš. Hajzle jeden. Mi tady kradeš jídlo, tyjo. Moje jídlo. Z mých krav? No a? Jsou to i moje krávy. Žiju tady taky. Já ti hodím ty vole dinosaurům, ať se prostě...
Oni tě maso samurovi, jo jo. OK. OK, uděláme si teda klasický backpack. Tak. Další se dělá teda s Iv... Co je sakra Iv... Invar Ingot? Jak se dělá Ivnar? Ivnar. Z Towncraftu? Co? Z Thermal Expo... Ježiši Kriste! Dobře, co se dělá tohle vstup? Pulverized Iron, Pulverized Nickel. Jak se dělá Pulverized, sakra? Ježiš, to je Pulverizer. Ježiš, na to budeme potřebovat Thermal Expansion, který je na elektřinu. No, tak to bude trvat ještě dlouho. Co je tohle? Ty krávo, no tak to bude hodně dlouho trvat. Dobře, takže víc si neuděláme, uděláme si prostě jenom jeden backpack, který je takhle velký. Hm, dobrý. Dobrý. Takže bude nám to muset stačit prostě, no, zatím. Tak víš co, já si rovnou udělám dva, když už jsem v tom. No, tak mi udělej, no, můžeš, no. Ale nechci se udělat tam? Ne. Počkej. Tak mám tři. Chceš jeden? Jo. Výborný. Drž mlč a nalejvej, OK. Takže máme jídlo, nějaký pickax, nějaký tohle, nějaký tamto. Tohle si všechno uklidím. No úplně super, ty vole. Rybaři, měl jsem tři ryby. Z toho je, vole, Raf L, pufferfishka a, vole, nějaká sépie a jenom moso samozřejmě nežeru. To je úplně super. Počkej, pojď sem, najeď tam ten batoh. Kde seš? Co děláš dole? Co tam děláš? Vždyť se žere mososauru zase ty. No, tak a pojďme. Vidíš, jak už kouká hladově? No vidím, jak kouká hladově, pojďme. Slíbil jsi mi ten, co jsi to říkal? Tady to. Twilight. Twilight, jdeme tam. Jak jsem to, tyjo. Jak se to sekne vždycky, tyjo, když tam půjdem. OK. Já jsem teda v Twilightu ještě nebyl, bych jsem pravdu řekl. Co to je za divný mouchy tady to? Jsou černý mouchy, čuč? Já vím. Co to je? To je prostě... To je rakovina, nebo? Jo. Ne rakovina, to je... jak se tomu říká? Kachnu? Už není. Už není. Ale jsou tu divoký prasata, jeleni... Ale tamhle vidím letajícího koně, černýho. Tak ho zabij. Proč? Protože je agresivní. Je agresivní, jo. Nebo takhle, je to nepřátelský mok. Je to nepřátelský mok? Na něj, hajzlo. A kůže aspoň máme, dobrý. Dobře. A tady můžeme získat stringy, ty se nám taky hodí, okej. Okay. Já bych někam putoval, hele, určitě. Co to bylo? Tady někdo houkal. Promiň, měl jsem hlad. Co jsi říkal? Aha, jo, tak nic. Ty houkáš na maminku. Mami, jo, vím, že máš hlad. Hele, tady, kdyby si chtěl, tak jako máme vyverny a můžeme cestovat rychleji, ale zase to není takový zážitek, že jo? No jasný, jo. Ale ty velký stromy, ty by šly pokrátce tou sekerou speciální. To by bylo hodně dřeva. Hodně dřeva. Kam jsi zmizel? Ty se koukej na dřevo, já budu koukat tady na zvěřinový masoťku. Jo, zabíjej klidně. Potřebujeme maso, ne, potřebujeme hlavně kůži, no, zabíjí pro kůži. Tam nejdu, tam je yeti. To jsou yetiové? Ježíš! Jo, to se ti zapadlo říct. Hej, co mě házíš ty, šmejde? On tě zmrazí i, jestli jsi všiml na sobě. On tě asi drží! Dobrý. Koukni se na sebe, mrzneš. Děláš si srandu? Houbo, okamžitě pojď z toho biomu, tady je zima. Umři. Anyone's mate? Science the forest? OK. Ej, já jsem fakt nějaký zpomalenej. Podívej se F5 na sebe. A ty taky, vej. Já vím. K čemu věc ten Arctic Fur potom? Jestli vůbec k něčemu, jakoby. OK.
Další koně vidím. Další koňák letající. Hej koni. Kam hír? Jo, mám černou mantikoru potom, jestli budeš chtít. Jo, černá je dobrá. Protože já jsem našel i tu zelenou, co máš ty. Já jsem chtěl podle mýho draka, ne? No. Tak to. A počkej. Tady nějaký barák. Jo, na. Tuto je asi ta černá. Ne, nejsem si teď jistý, takže dám ti to potom. Jo, dej mi to potom. Dobrý, je tady nějaký barák, hele. Tady někdo bydlel. Jestli je v tom ještě spawner, tak jsou tam takový malý zmetci otravní, co tě poiznou. Ale nejsem si jistý, já jsem tady okolo lítal. Tak tady je asi nějaká, ne, dobrý, je tady čestka dobrý. Akorát. Hele, ono je tu druhá, to já nevím. Už tam nic není. Je tady někde ogr. Ogr? Jo, tamhle to zelený velký. Ale. Hej, to má dobrý rohy. Počkej, tohle je ogre, já myslím, že to je spíš ork. Ogre, aha, ok. Tak mrtvej ogr. Dostal jsem z něho obsidian. Zase. A ohnivej, to je docela zmetek, ten zapaluje. Jo, bacha, vlkodlak, na to funguje jenom Silver Sword. Budeš mu barát po jednom, počkej, to nedělej. Proč? Jejda, ne, počkej, to jsem nechtěl, tohle to nepotřebuju. Dobrý. Tady lítá nějaký duch. To je ohnivý duch, ten tě může zapálit zmetek. OK. Tady jsou další, koukám. Nejlepší je, že ti ogrové, že když se sejdou tři, tak tě potom zabijou, vole, úplně bez problémů. Protože mě jenom... Dobrý. Ty vole, kam půjdem? A padl mi Silver Sword, super, ten jsem potřeboval. No paráda, můžeš zabíjet ty vlkodlaky. Jo. A z čeho tě padnul? Z takovýho skeletona divnýho. Hele, já bych to viděl tak, že bychom někam prostě šli a až něco najdem. Ale z toho, koukej. Otoď se. No. Já z toho. Z tu těch padá. A? Jo. Super. Mám taky dva Silver Swordy. Paráda. Jsou tady nějaký divoký prasata. Maso. Jo, o, maso. Na rozdíl od normálních, když do tu těch flákneš, tak oni ti to vrátí, no. Aha. Já jsem je fláknul, když... oni umřeli. No, asi je logicky, když máš velký poškození, že? No, jasný, no. A padá z nich víc masa, co jsem koukal. Než obyčejný, jo. Jo. Bacha, tam neles. Proč? A nebo tak dí. A proč, jako? Nebo co se děje, jako že nelezdi? Au! Počkej, co se děje? Já hořím. Jo, já už taky. Jo. Co se stalo? Je to ohnivý bajom, co ti mám na to říct, prostě tam hoříš. Aha. A jsem nějakej... Jakože... Trochu hlad, jo. Jako hlad, no, mám, no. Takže... Ale jako co s tím? To je normální tady? To je v tady, jo, tam bajomu zase, normální. Nebo co? Ne, normální. Tuto ohnivým, což je fajn, bývá hydra. Au. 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 Už jsem jasně našel. Au. Au. Takže aby jsme dělali zlatý jablko. Kámo, můžeš sem portnout na mě? Tady no, asi, si, tady asi jsi... žila hydra. Už tady asi není, ale žila no, tady. No, jestli umíráš, tak já tam nejdu. Neumírám. A přežiju. Takže budu dostávat damage jak kretén furt? Ty, je tady hodně orků. Portneš mě nebo ne? Jo. Jo, tak tady byla, no. A je tady o ne! Co se stalo? Nevím, ale být tebou tak se rychle portnu, necítím se tu dvakrát příjemně. Je ten tady s location. Vydrž, už tam běžím. Portni se na mě. A nemůžu zaujít. A... Halbar.
tam jsem skoro. Kde mám své věci? Třebuji rychle. Oh, to bolí. Zmiz moc na ti si tě život milý. A! Počkej, já nemám svoje věci všechny, ne? Nebo mám snad. Já umírám! Adre! Oh. Umírám! Au. Jak se rozplác? Oh. Tohle, já tady furt umírám. Už zase. Já jsem ti říkal, nele se, o ty, no. To je dobrý, jo. Tak. Co mám všechno? Já nevím, co mám všechno. Umírám. Dobrý. Tak počkej, moment. Já musím kouknout, jestli mám všechno. Vyvernu, mám tady jídlo, dobrý. Vyverny, já mám radši v Ender chestě, protože to bych se posral. Jo, no, to bude asi nejlepší. Nějaký další jídlo, tohle pryč, nepotřebuju, tohle dobrý. Takže moment, Ender chestka, vyverna, tohle a nemám, já nemám železný brnění, daní, to se mi asi zda. Já mám železný brnění z power. Tak to bude moje, to železný brnění. Protection 4, ale ne u sebe, jakoby doma, že jsem dostal z. Jo takhle, já myslím jako na ní, na tu vyvernu. Ne, jo tuto ne, tak to ne. No, to jsem asi ztratil, nevadí, já si vykrochtím nový doma. Kruci, na to hoření je fakt strašný. Jo, tak buď hoříš, vole, anebo máš hlas, vyber si. Ty vole, já jsem teďka chcípnul. Ale zvěřina. Já bych chtěl hrozně najít takovýho berana. Zvěřina. Kterýho, když na ní dáš všechny barvy, jakoby vlny, jo. No. Tak on se zvětšuje, potom vyprdne třeba diamantový blok. Aha, tak to je dobrý. No. Tady je hodně beranů, ale to asi nebudou oni. Ne, toho poznáš, věř mi. Big Horn Sheep, aha, tak to není behra, no asi jo. Jakoby, jsou to jakoby, ale toho poznáš, to je prostě asi dva bloky vysoký. Alfa samec. Jo, to je alfa samec. Velký alfa samec, jo. Okay. Tak pokračujem. No já někam jdu prostě, nevím kudy, ale jdu prostě. A mám pořád hlad, nevím proč. Protože když se v tutom tady ti ubývá hunger. Aha. Výborný. A našel jsem nějaký velký les. Jakoby hustej les nějaký. Šíleně hustej les prostě. Chceš tak portní? A do prdele. Tak jde, no. Já tam fakt ale nechci, houbo. Hej, počkej, tady nějaký notes jsem dostal v labirint, okej. Chceme tam? Jo. Já preferuju... Chceme! Že jo, lidi, chceme. No, tak pojď, jestli něco uvidíš. Co seš ty zač? Dobrý, jej mi ty knížky. Oh můj bože. Počkej, tak já si nastavím view distance. Aha, já mám všechno na bright a všechno to. Aha, tak to nejde asi nastavit nějak. Ne, okay. Nejde, v highlightu je to trošku jinak. Dobře, tak půjdeme nahoru? Co děláš? Já jsem spadl do nějaký díry. Tak se portni potom, no. Potom! Ne teď. Rychle, pomoz mi. Jsem v nějaký díře a bojím se tu. Ty vole, co děláš? Jdu nahoru, sedu na tebe. Já nevidím vůbec ani na krok prostě, že jo? Já taky ne. Houbo, já tam nechci, pojď, bude prdel. Jo no, počkej, já musím se úplně zvednout ze židle, abych tam viděl nahoru.
Jakože, kam jdu? Snad něco vidím, hele, možná, že něco vidím. Stavím si hezky cestu nahoru. Nebo stavím, dělám si cestu nahoru. Tak se dostanu nahoru. Jo, jsem venku. Dobrý. Ale stejně hovno vidím. No, ale... A, teďka jsem najednou něco viděl, co se stalo? Já taky. Co jsi udělal? Tady něco bylo. Tady něco mám. To je zase ten dino, to není. Jo, to je dino, aha. A hele, kam, pojď, kam půjdeme? Na Enko přímo. Jo, dobře, Enko. Snad někam nespadnu. Jako ty. Počkej, já když se podívám na mapu. Ječkem, tak. Jo, tak, to jsem tak chtěl, tady počkej. Vpravo něco je, tady vpravo je nějaká díra. Taky. Jakoby, kousek. Ach jo, tak počkej, já jdu teda dál, zkusím jít, jo. Hele, no? Já tu mám takovou věc, akorát nevím, možná už tam byli hráči, no, půjdeme prostě rovně dobrý, něco najdem. No, já si myslím, to snad něco najdem. Počkej, a co, jakou věc, nebo co jsi chtěl? Myslím si, že to byl zrovna místo, kde je Naga. Naga? A co je Naga? Takovej dlouhý zelený had. Jo, no. Tenhle, tak to vím, co je, no, to vím. A přede mnou je nějaká zase asi ohnivá ta... Ohnivý bajon, podle mě. Ne, počkej, tady chrám, je tady chrám. Vidím tady u sebe chrám. Obrovský chrám. Ale ne, ne. Počkej. Obrovský chrám. Ne, já k tomu Gastovi nejdu, ti říkám. Ale, jestli jsou tam furt ty bloky, tak jsou tam bloky, které chci. 3, 2, 1. Aha, mě mám furt blindness, no tak to je úžasný. Aha, tak to, jo, je tady chrám, ale já se k němu nedospořím, mám furt blindness, do hajzlu. Jseš tu? Houbo, já tě nechci zklamat, ale on je nad náma. Já vím, že je nad náma. Ale kam jsi šel ty? Já nevím, já chci někam skočit, ale hrozně se bojím skočit. Protože to nevidím. Tak, no. Ty vole, to prdele, já jsem se ho lek. Mně se normálně zastavilo srdce. Zkusím to nějak obejít, tady by měla být nějaká cesta dovnitř. Tady, mám to. Yes, boy. Vydrž. Kde? Tady, pojď. Here. Jo, počkej, ať se to zavře. To si beru totiž domů, kamarády. A proč mám furt blindness? Já už nechci blindness. Počkej, tyhle ty bloky si beru domů, protože ty jsou úplně super. Já vím, že jsou super, no. Jo, počkej, tady je, jsme venku. Tady jdeme dovnitř, tak. A tady je světlo, ale já stejně vidím úplný prd. A jelikož se tuto otevřelo to, tak tady ještě nikdo nebyl, vole, ale na to Gasta zrovna potřebujeme. Ne, tady... Za prvního musíme vidět. No, to by bylo asi dobrý, no. tady se jde nahoru. O, co je tohle? Tak to už je prázdný, co tady? Hele, nechci podle mě už tady ale nikdo byl, hele. To nevadí, mám ty bloky, co jsem chtěl, takže mi to jedno. A co jsem, co, nebo co jsi chtěl říct? Říkám, to nevadí, že jsem, že mám ale ještě něco jiného jsi chtěl říct. Už ani nevím. Ne, tak tady jsou věci nějaký. Nějaký splífy, jo? Ne, steel leaf. Jaký musel... steel leaf? Aha, hele, když pokládáš torčky, tak je docela pěkně vidět. Jo, já nemám torčky. Jsi asi jediný, kdo si je vzal, hej. Jo, počkej. Protože tyhle bloky já chci potom udělat tu... Tady se jde nahoru. Tak, tak už asi jo. Tady někdo byl. No vypadá to tak, že jo. Protože tady byly ukopnutý ty dveře. A navíc tady bývají prostě zombíci, že jo. V tuhle chvíli, že tu nejsou. Mě to nevadí, jako... Dobrý, jdem dolů, kašlem na to. Ne, pojď, ty vole. Půjdem dál. Ale já chci ty bloky. Aha, tak ne, tak já dělám tuto. Co? Tady nikdo ještě nebyl, já když jsem ukopnu to, tak já s tím ukopnu i tu zeď, víš? Co ukopneš?
Koho si ukop? Tebe ukopu, vole, pojď, jdeme nahoru, musíme najít toho bossa. Tady pojď, tady je nahoru, pojď sem. Hele, Ironwood, hustý, come here. Here. Tu ty díry, vole, dělám já blbec, protože já kopu tou velkou, ne? No jasný, já to chápu. No, dobrý, a počkej, já to beru, vole, tuto jsou strašně dobrý bloky. Tak to ber a pojď. Tady musíme nahoru. Ale ne, hobo. No? My už se k němu blížíme, a tady je ten zajebaný parkour, to vidím. Ale já hovno vidím, že jo? Já taky, vole, si stěžuj. Stěžuju, budu si stěžovat. U admina. Kam jdeš, tady jsou, tady žebřík. Dobrý. Aha, Ghast, už ho tady mám, hele, spawner. Pryč s ním. Jo, znič to. Rozsvěť, tady. Lampička. Já už ho slyším. Fakt, já ne. To byl tu ten týpek. To nebyl. A už jo, taky. Ach, do prdele. A teď spadneme dolů, vole. A tady jsme prdeli, no. Do prdele, někde střílí! Jo, tady nahoře. Je mrtvej. Oni tady mají někde spawner, podle mě. Co ty si to myslíš? No 100% tě nemám nikde spavner. Kam jsi šel? Tady je žebřík. Tak dělej, jdi. Já jsem se lep. Ty jsi vocas. Tady nahoře bude určitě. O, voda. Někde? Voda. Voda, vodinka. No, podle toho nether, jako si tady, myslím, tady je, tady je žebřík, nebo schody nahoru, kde seš? Tady, tady za tebou, pojď. Dobrý. Ty vole, já jsem málem spadnul, no. Co jsi udělal? Někdo střílí! Ze zhora, z pravý strany, tady nahoře, nad náma. A akorát, že hovno vidíme. Aha, a do prdele. A! Co to? Počkej. Ne, šmejde. Vole, to se to na XP, vole, tady zrody. Kde je další? Kde jsou další? Kde mají ten spawner? Vůbec nevím. Máš to? Ne. Tady je spawner. A už je pryč. Výborný. Uf, dobrý. Dobrý, tak vydrž, já si jen vyklidím inventář. Jo, já taky si to trošku upravím. Já ty kokoty. Já taky. O, stejky, ryby, o, všechno dobrý, všechno berem. A ne, že by mi to bylo příjemný, ale není. Mrtvej? Malý zatracený šmejt. Au! Au? Mrtvej? Tady musí být ještě někde spawner nějaký. Ono to začalo hořet tady. Musíme nahoru, ještě po schodech. Já jsem tady, ale nad tebou. Aha, čau. Tady pojď, ale tady. Schody. Spawnery jsou často v takových těch oplocených věžích. Já vím, vole! To proč se ptáš, když to víš? Ačkej, já si tady vemu nějaký jídlo. Au. Hej, co je tuto? Dobrý. Já tuto nemůžu otevřít. Hej, tady se dá otevřít. O, ne. Tak, tudy ne. Tudy asi. No, nevím. Zatím mi nepadlo. Já jdu teďka nikam nahoru, ale tady je to dost rozbořený. No, ne, já můžu. Ne, kecej. Jeseš. Jeseš. Já hledám vod... Ne, dobrý. Jeseš. Hele, tady to nejde otevřít. Potřebujeme najít nějaký ten klíč, jebanej. Tady je. To jde otevřít. Jo, ale... Tak, tady nahoru. Počkej, kde seš. Tak. Počkej, budeme chodit spolu, vole, neutíkej, nebo já tebe seru. Já jsem teďka v nějakým, vypadá to trochu jak nether. Haló, mami? Cože? Jaký haló, mami? Malej. Pavou. Dobrý den, já tam nemůžu vyskočit, já nemůžu sprintovat. Proč nemůžu sprintovat? Mám snad slowness, ne, mám jen brightness, tak co se děje?
Tak. Slyším tady gásty. Do prkvančic. Jo, on to nejde rozbít, jo? No a je ne. Nejde, no. Ne, já potřebuji bloky. Hele. Co to bylo? Troll. Ty jsi někam spadnul? Ale jako nebo spadl jsi na trolla, jo? Jo, tak tady nechceme, ale už toho malýho zmetka slyším. Nebo malýho. On zrovna tu ten cast není malý. Tak já jsem se někde vejš. Zůstávám furt nahoru a nahoru. A tady už dobře, asi nic nebude. Tady ne. Tady se dá projít. Tady taky ne. Já jsem asi vejš. Co je tady to? Aha. Já se na tebe radši portnu. Je pavouk? Jo, nějaký divný zelený pavouk. Portni mě. Já nevím, kde jsem. Jdu furt nahoru. Tady je čestka. A proč tohle to nejde vykopat? Já nemůžu tím pádem otevřít tu čestku. Jo, tady nic není. Aha. Ne. Jo, teďka to jde. Ah, diamanty. Nějaký dorty. Čekej, tak to si vemu. Co je tohle? Iron Wood. To je spousta věcí, které vůbec nevím, co je. Mám ten klíč. Máš ho? Jo. Jak vypadá? A baťužek, jdu, jdu sem. Počkej, tak já tady ještě zahodím taky pár věcí. A teď nevím, kde to bylo. A vemu si pár věcí. Jo, taky bych mohl zahodit ten přebytek, to co nepotřebuji. No, maso by jsem si nechal, hele, ty jarky a podobně. Ale, proč jsem to tam hodil? Co je tohle? Empty map. Mám empty mapu. Tak počkej, sválně. Wow.